Je to prostě máme tady 32 vipů, by the way, jo? Ne, nějak 36. 32 mi to asi. To se fokus. Zabít. Beru zase velký. Malý zabek. No, beru. Beru další, velký. Pacha na ten střed, padá oroba. Nastav na levku. Beru, beru velký. Beru malej, tak neberu. Dobro, příští velký. Berhouse si teda. Já nemůžu, já mám ještě to. My spotoveme. Beru malej. Beru malej. Abych mohl ještě. Teď jsem si to, když se bude moc nespotat. To to není vlastně, že to je. Dejte mikrofon za záchod, neslyšeli jsme nic. Důvody. Nemůže souk, když to. Ok. Tak je to souk. Ty bude až potom. Já ho budu vzít, no. Florence chybí. Beru malé. Můžete raz někde soukovat, kdyby bylo? Já nemůžu. To já můžu. To je nás tak. Takže teď bere kdo velký? Já můžu vzít. Teď bude vrátka má. Beru malé jeden. Bereš mi spod teda? OK. Ty vole. Kdo bude velký? Já můžu furt. Beru malej. Vyspa určitě? Jo, to prostě nic neudělá, vole. Další můžu velký brát, pěkně. Dávám tranquilitu.
nemám lol. Beru. Tak před tou fází zkusit fakt vytopovat všechny, teďka. Mám ho, mám ho. Pinguji. Mám ho. Mám tranquilitu. Natky jdou stunovat. Já jsem cripl, ale já ho nemůžu najít. Bacha, na to tam je. Rozhoď to ve Florenci. Mě to zabosilo ty hovoty. Můžete jít na bok toho bossa. Je. Ocho, blesk, jo. Píče, proč mám 7 stopů? Vyspal jsem se za úplně region. Spak. Tak. A teďka velký fokus. A. Takže 5, 4, no už pojďme pomalu. Teď, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Co se dostat ven je docela hard, ty vole. Dark. Fokus. Darmo, dej mi inrovačku okamžitě. Bacha oblesky, jo. Kde nevidím je, ty vole, ani den. Dobrý. Dobrý, mám obě. Máme boss, máme. Mám mrtvý. A je to tady. Ne, bože. Padli lidi, padli lidi. Vidíte to slovo. Redukci, redukci. Nice. Z toho snad nemám ani radost, ale ticho, pouštím si cinematic. Fuck. Až cinematic.